Takže čau lidi, vítám vás u našeho dílu. Takže jsme tu admini, podívejte se. Třeba to vidíte tady, moderátor odepsal. Takže je to v podstatě náš let's play, tady admin, jestli chcete tady serverem, tak vám rád vás pozvu. Prostě vás pozvu všechny lidi a nějaké lidi pozvu. Tak ale ukážu vám tu warpy, uvidíte všechny. Warp admin team, warp dolly, warp enchant, warp event, warp jungle, warp město, warp nábor, warp paintball, warp parkour, warp pravidla, warp příroda, warp PvP, warp Vánoce, warp VIP, warp vyhlídka. Takže chcete vidět pluginy, co tu jsou, 46 pluginů. Rád bych vás pozval na server, takže TP Hello Kitty, sponzorka adminka Hello Kitty. Jmenuji se Vicker je pomocník, takže já jdu hrát, já jsem taky pomocník. Budu teda takže dáme v podstatě to, co je naše video with the boy Jerry Alper. Tak Jerry je majitel. Tak biker ne, si takže jdem warp PvP teda. Takže vidíte tu warp PvP, vidíte, jak dlouho točím, minuty a takže v podstatě bych vám rád řekl, to je PvPčko nové od dneška. Takže se chováme, tak vystřílíme lukem do někoho. Jo, vidíte příroda je tady je příroda. Takže Hello Kitty 622, no prostě rád vás pozvu na server, je to takový bulky-den. Islanden. Info. Tady warp VIP. A ono chtěl opět můžeme. Warp
v hlídku jsem byl. A admin tím vám ukážem. A chcete vidět admin tým? To je Helky, sponzorka. Hlavní sponzor má sponzory. Tady je majitel Cherry LP. Hlavně admin redakce. Takže já moderátor krásný. To musím. Builder, vyvolám všude máme, takže jdeme jdeme TP kopec na kopca. Tady má hube. Co je? Andin. Parkour. To je ten pravý parkour. Ten parkour, dáme dva parkoury, aby mě nepoužil. A to už... Ani sám to neumím přeskákat skoro. Aha, tady. Jo, potřebuju. Tam je jedna. Takže tady. Ty vole, paintball. Vyhoduje. TB Join jsme dali. Když tak máte server v popisku. Jak dlouho točíme? Podívej se. Jde. 8 minut dost. Tak to hned. Jasně. Tam je jedna. Game Mode 1 a dále máte tu všechny možné příkazy. Máte tu všechno 40 pluginů. To budeme dost tak potřebovat hodně štěstí, protože tady je to mega OP, běžá mega OP. Vidíte, jdu se odhlasit, budu vám ukázat ještě Workman Like. Dám pořád, takže jdeme na craftingy. Locky. Takže pořád jdeme na Sorry Big Server Only. Takže tam to je můj server, to je můj server. Sorry, je to Euna a právě já musím mít čas